Vítáme vás u další epizody Hypecast Podcast. Já jsem Martin. Steak. Pokud nás ještě nesledujete na našem YouTube, tak to znáte. Nezapomeňte dát odběr, ale samozřejmě na našem Instagramu, TikToku a všech našich streamovacích platformách. Zároveň se, dámy a pánové, podívejte určitě na naše Hero Hero, protože se všema hostama tam máme bonus. I s dnešním hostem tam bude bonus na otázky, které vás třeba i zajímají. Zároveň tam máte i vlastně fotky lidí, se kterými bude ten podcast, takže se jich tam můžete na něco ptát, těch našich budoucích hostů. Přesně tak. A nicméně od teď můžete na našem Hero Hero koupit náš merch. Máme tam předprodej merče, kde koupíte naše trička, kšiltovky, hrníčky. Je tady někde nahoru. A pro prvních 100 objednávek, které tam vytvoříte, tak máme připravený nějaký dárek, tak přesně se nechte překvapit. Jo. Zároveň, co jsme zjistili, teda ještě předtím, než se do toho pustíme, takže ten Fruitissimo se dá nějakou dobu dát i třeba přes dáme jídlo objednat, že to nemusíte přesně jenom chodit fyzicky. Každopádně, Fruitissimo si tady určitě dáme, ty už připravíš hostovi. Ale ty jsi chtěl říct úplně něco jiného. Jo, já jsem se chtěl zaměřit ještě na to, že pořád ještě běží hlasování o podcast roku. Přesně takže tak. Pokud byste nám chtěli zahlasovat a ještě jste nehlasovali, tak určitě můžete, budeme moc rádi. Ale pokud jste už hlasovali, tak nezapomeňte. Pokud budete hlasovat dvakrát, tak váš hlas se vymaže, takže nechte ten první a nehlasujte znovu. Jo. Easy. V popisku máte odkaz, já jsem trošku takový zblblej. Jsi nervózní? No, já jsem jako na dnešní podcast docela zvědavej, jsem zvědavý, jak to bude jako probíhat. Máme tady spoustu otázek. Mm-hmm. Dámy a pánové, dneska si pozveme hosta, o kterého jste si asi nejvíc psali, ty vole. Prostě jste chtěli vidět tady toho hosta v dnešním podcastu. Já myslím, že si ho rovnou můžeme pozvat. Je to člověk, u kterého jsem nikdy žádný video neviděl. Mrk, mrk. Dámy a pánové, dovolte mi sem pozvat člověka, který má jeden z největších YouTubeových kanálů v České republice. Už se taky blíží na 1 000 000 odběratelů. Zároveň tvoří videa podle mě s největším budgetem, taky v České republice, to tady určitě probereme. A to je Fizi. Čau. Ahoj. Čau, děkuji za pozvání. My jsme se domluvali, že vlastně dorazíš, nejsi z toho nervózní trošku, nebo přijdeš no, mi takovej? No, maloučko, ale je to tady pohodlně a je to tady fajn. Takže to jsme rádi. Takže nejsi zvyklý na rozhovory vůbec chodit? Moc nechodím nikam, spíš vůbec. No, mohl bys nám upřímně říct, jaký je popravdě Fizi, jestli jsi to ty jako osoba, nebo je to jenom role, kterou hraješ na ty videa? Protože já co chci říct, ty tady mrkáš. Jo. Ty ve videích se mrkáš, tady mrkáš a tady nejseš tak šílený, jako seš ve videích. Je to pravda. No, jako je to určitá role, ale je to role, která mě baví a jako většinou jsem občas mezi kamarádama jako víc akční, jako takhle teď jsem tady jako takový hodně utlumenej, ale tak jako půl na půl, no. Takže jsi spíš takový introvertní, nebo? Jo, spíš jo, jako určitě. To tě chápu, já to mám stejně teda. To byste si s Kubou rozuměli, no. Zrovna nedávno jsme byli s parkámošema v nějakém obchoďáku a všichni extrovertní lidi, kteří tam s náma byli, tak si šli odskočit a my jsme tam zůstali introverti. A jedna kámoška, co tam s náma seděla, tak říkala, hele, všimli jste si, že my tady 5 minut stojíme a ani jeden jsme nemluvili. A bylo nám úplně fajn, ty prostě. Ale právě třeba Martin, tak ten nezavře hubu. A jako to tak je. Martin a přítelkyně, tak taky ne. Aha. Každopádně, já jsem se chtěl zeptat, mě to teda hodně zajímá a věřím, že to zajímá i lidi, kteří se dívají na tenhle ten podcast. Já na tebe mám, nechci říkat série, ale točím na tebe dost často nějaký jako videa, kde vlastně koukám na tvoje videjka. Zároveň už jsem točil i pod stream, kde jsem jako dlouho koukal na tvoje videa. To jako, to byl masakr, že jsem na tebe koukal 24 hodin. Viděl jsi vůbec nějaký ty moje reakce, ty nějaký moje videjka, případně co na to říkáš? Jo, viděl jsem. Jako občas koukal jsem i na ten stream, vím, že jsem ti tam posílal nějaký donate. Jo. Takže jsem koukal a v pohodě úplně, jako mě to baví, já se vždycky na to s koukama se kouknem třeba, když je nás víc a jo? Jako zasmějem se tomu. S celou crew se na to díváte? S celou, jako jak kdy. Aha. Já teda nevím, jak často to vydáváš nebo v kolik hodin, ale když jsou u mě a víme, že tam na televizi je, tak na to kouknem. Jo, takže se díváte. Jo. A dobrý. Jo, v pohodě. To jsem rád. Já přemýšlím, co jako v těch videích říkám, jestli tam, nechci říkat, že tam dávám rady, jo, to jako ne, ale možná občas tam hodím nějaký tip,
Tak to asi moc neřešíte. Ne, to je úplně v pohodě. Jako mně se stává dokonce, že třeba jede ke mně domů kurýr, veze mi balíček a říká, no já tě sleduju. A jako, jo, super. A on, no ale koukám na právě jako reakce od stejka. A to se vystalo už jako u víc lidí, že mi přijde, že jako takový ty většinou už jako starší lidi právě hodně koukají na tebe, takže ty mě sleduje jakoby taky, ale skrz tebe. Jo, takhle dokonce. Jo. Tak pozor. Rozšiřuju povědomí o fyzim skrz reakční video na fyziho. Že, no, jako už se mi to stalo. No. Hele, koukali jsme se, že ve spoustu těch svých videích s celou tou fyzikrou, tak hrajete určitý hry a ty tam říkáš, že dáváš x, y desítek tisíc korun tomu vítězi. Mm-hmm. Jak to popravdě? Protože jsme v životě neviděli, že by si takhle předával někomu ty peníze. Hele, je to určitě je to jako o domluvě nebo o tom videu, jakože některé videa jako jsou s výhrou samozřejmě, některé videa jsou jako hraný, když to tak řeknu. Nice, tam měli jsme zombie apokalypsu, tak tam jako zombíci skutečně neexistují. Jo, jasně. Nebo nenašli jsme žádný, takže tam je to jako samozřejmě jako v otázce, ale jako je to jak kdy, no. To je těžký. Třeba měli jsme schovku v Paládiu, ta byla vlastně o 100 000 a nevím, jestli se sešel s Honzou Hankem, myslím, že jo. Nějak jo, potom. On tady byl právě. Jo, ale zrovna myslím, že přijel z natáčení nebo jel na natáčení něco takového, no. Jo, tak. A právě o tom i mluvil. A tam jsem si právě mylně vyložil to já jsem to pak říkal i právě ve videu, kdy jsem koupil na tu skovku. A ty jsi úplně psal prej. Protože takhle, abych to upřesnil. On tady byl a já jsem pochopil z toho, že on ti edituje to video. A že to edituje hrozně dlouho, protože říkal, musím čekat něco na fyzio záběry, abych to mohl vydat. Mm-hmm. Tak jsem si to vyložil tak, že on ti stříhá to video. Tak jsem to pak řekl do té reakce, kde jsem koukal na tu skovku a ty jsi úplně psal. Ty vole, já se tady s tím týden s tím střihem a ty dáš kredit někomu. Ne, jako ale fakt se s tím dělal, no, takže jsem byl trošku mírně zklamán. Ale... A ty to stříháš vždycky všechny videa sám? No, většinu jo. Mm-hmm. Většinu jo. No a takže tam je to jasný, že tam prostě jeden z těch youtuberů, kdo to vyhraje, tak dostane těch 100 000. Jo, jasný. To samý vlastně jste měli s tím Squid Gamem, že jo? Tam taky jako výherce dostal ty peníze. Mm-hmm. Jo. No ale nás spíš zajímá, jak to máte, když to máte klasicky s klukama, no. Protože ty ve spoustě videí říkáš, že jdeme hrát skovku, mm-hmm. kdo vyhraje, dostane padé nebo něco takového, tak opravdu jim to jako dáváš? Protože to tam není v tom videu vidět. Jak kdy, tak třeba když je tam to jídlo jako, nebo takhle, tak kluci si vyjmou třeba zbytky, takže... Jo. Takže když se jako domluvíme, tak to dostanou i jinou formou než těma penězma. Ale... Jasně. No a v tom případě, když s tebou kluci takhle točej, mm-hmm. tak dostávají jako klasickou výplatu nebo nějaký procenta ze zisku, anebo prostě jenom jako kamarádsky točej? Jako jak kdo, protože občas se někdo objeví na videích, jako kdo třeba, mm-hmm. teď jsme tam měli jako jednoho z odběratelů zrovna kluka, a tak to je jako na domluvě, že jo? No, ale jinak jako jo, jsme s klukama domluven na penězích, ale asi nechci úplně rozebírat. Ne, to není potřeba. Ale jako jo, jasně, jako peníze dostanou jako za ty videa. A kluci mají i normální práci, anebo se živí tím, že jakoby točí s tebou? De facto to točí se mnou a tím se živí. No. Takže mají vlastně víc i času na to natáčení. Jo. To mi přijde právě skvělý, protože já vím, že jsem tohle řešil s Liborisem, což je vlastně týpek, který nám stříhá podcasty, se mnou točí nějaký videa i víš. A on právě klasicky ještě chodí do práce, že jo? A jsem si říkal, já právě bych chtěl, aby už nechodil, protože jsem schopný ho jako uživit z toho YouTube, že jo? A říkám si, jak by bylo skvělý, kdyby prostě měl víc času, protože on vždycky končí v práci pozdě, pak přijde až večer. A já jsem takový, že spíš točím ráno než večer, že jo? Tak si říkám, kámo, kdybys do té práce nechodil, tady ten YouTube, jakoby ty peníze z toho tě uživí, jako úplně v pohodě, měl by víc peněz než v práci. A on se teďka stříhá, říká, kámo, ale to jsou dvě výplaty vlastně, že? Ne, tak právě, že by to bylo taky hustý. Ale dopoledne. Je to jak s kým, jako nechci říkat, že to mají všichni kluci, protože někdo z nich ještě studuje a někdo ještě, jako ještě jeden kluk vlastně dom, můžu asi říct, tak no, jako ještě pracuje jinde, takže. Jo, to je fakt, že vás tam je vlastně ty. No, kolik vás je celkově? Já to zkusím, já to mám nakoukaný z videa. Fizi, Dom, to je ten jako namakanej, Vítě, ten je tady dokonce s náma, pak tam máš Humiho, pak tam máš Domču a občas tam máte teďka toho Kukyho vlastně, a ten je teďka i v Clashi. Jo, dokonce taky. To jste řešili spolu, nebo? No, jako jo, věděl jsem to, no, trošku dopředu, ale ne tak tolik. Jako ten Kuky s váma pravidelně točí? No, teď jsme ho měli dvakrát. To je právě ten člověk, jak říká, že to ten fanoušek, že jo? Nebo... Jo. A on fakt, jako on je obrovský fanoušek, jakože
asi můj nejdelší předplatitel jako členství vlastně na jo? YouTube. Jo, jo, takže on chodil dobrý. Vlastně i do stejné školy, takže fakt je fanoušek jako dlouho. To je nice. Jak jste se vůbec poznali celá ta crew? No, tak různě, jakože, nevím, s Domčou jsem chodil do třídy vlastně, Víťa, ten bydlel hned vedle Domči skoro a zubím jsem se až poznal jako díl vlastně, ale taky zase přes kamaráda a s Domem to samý, no, přes kamaráda, takže. Jak dlouho se znáte? Jak dlouho spolu točíte celkově ty videa, nebo? Tohle je vlastně tvoje druhá fyzikru, fůzovka, když to tak řeknu. Protože myslím, že první směl, já jsem totiž loni v létě točil jakoby s takovou, nechci říct sérii na tvoje videa, ale koukal jsem na všechny ty tvoje lovce klaunů a myslím, že v prvním díle byly úplně jiný lidi, než byli od dvojky, že jo? Jo, akorát v tom prvním díle tam bylo jako, že to nebyla jako nějaká moje crew, jako jo, byla v tom videu, ale tam byl třeba i kamarád, který se mnou točil to video jako poprvé a naposled. Jako ne, že pokud se chtěl točit nebo tohle, ale jakože už jsme víckrát nic nenatočili. No. Takže kluci jsou spíš jakoby některý tvoji spolužáci, kamarádi a stejně jako z okolí, jako z jednoho místa. Jo, všichni. Že jako to není vyložené, že by si zdával nějaký inzerát, že ne. Hledám kamarády. No ale to teď máš, ne? Nebo teď někde jsem viděl nedávno, že jsi měl nějaký střihače, editory. No ale to jsem měl právě, že bych to jako rozšířil jako skrz tu práci, jako která je vlastně okolo toho, ne vyloženě. Jako. Jo. Že by si usnadnil konečně ty, že byste nemusel všechno stříhat. Je to tak, no, ale já jsem strašný puntičkář na ten střih, jakože proto se to právě stříhám sám, i přesto, že bych jako si mohl někoho najít. Mm-hmm. Ale jako mě to baví i vlastně, takže stejně, když mi někdo něco stříhal, tak jsem to pak vzal ten celý soubor a zase jsem si to jako dodělával. Takže. Já tě chápu. Já mám u některé věci to podobné, protože já už teďka, jelikož točím jako často ty videa, ještě vlastně tady vlastně podcasty, ještě na svoje Hero, takže těch videí je opravdu hodně. Tak už jsem si taky našel jako pár lidí, kteří mi pomáhají s těma střihama, kromě Libory se teda, který mi dělá 20 faktů, což je jako v pohodě, tak právě Patrika Horinu od Bendra, který mě stříhá 20 fotek. A tam taky, on mi to pošle, jako nějakým způsobem, já tomu říkám hrubej střih, ale on to jako má sestříhaný jako klasický video a já právě na to vždycky koukám, říkám, teď to musím sestříhat. A já jsem takový magor, že já nesnáším, když jsou v tom videu nějaký hluchý jako mezery, když jako mluvím, že mám rád, když je to prostě kontinuálně rychle se mluví zatím, takže já mu to vezmu, to, co mi on pošle, má to třeba 13,5 minuty a já jsem schopnej 40 vteřin ubrat jenom na tom, že tamhle uberu 2 setinky z toho střihu, kde prostě magor. Jako domluvím a než je další střih a na tohle jsem jako magor. Já to chápu naprosto, jakože mám pro to pochopení. Jo. No a co kluci, jsou podobní, jako jsou ve videu, tak jsou i doopravdy, nebo to je jako pro všechny vyloženě jako póza, nebo jenom pro některý, případně musíš je třeba často přemlouvat do natáčení, anebo chtějí sami? Ne, to ne, jako nikoho nepřemlouvám, nebo tohle to už jako točíme a víme jak na to a tohle, ale jako myslím si, že jsou všichni tak nějak podobní jako já. Že jsou takový tiší. Jo, jedinej Humy teda bych řekl, že je takový víc akční, jako... Jo? I ve skutečnosti, ale jinak si myslím, že jsou kluci hodně podobní. Jako. A zkoušeli jste si s ním nějak v začátku hrát, protože tak, jak se vyjadřujete, je to specificky na ty videa, tak zkoušeli jste si, jakože, co ty lidi bude zajímat víc, jakože, nebo od začátku jste nalítat na ten způsob té prezentace? No, ono to je taky jako postupný, že ono, jako nechci říkat, že úplně od začátku, takhle vlastně, že jsme si dali nějakou jako laťku, od kdy mluvíme, jako takhle víc jako hyperaktivně. No. A ono to šlo tak postupně, já jsem vlastně jako sledoval jako hodně zahraniční youtubery a tam jako takhle byli jako akčnější, tak jsem začal taky tak mluvit akčně. Asi myslím, že jsem byl z začátku jako jediný z nich a postupně jsme všichni. Postupně jste se do toho akčna přidávali k tomu mluvení. A teď už jsme asi možná moc vysoký lečce, nevím, jestli to ještě víc. A myslím, že to bývá i často tak, jak jsou ty pohádky pro děti. Udělá, jak byla ta Dora, víš, že? Ahoj, já jsem Dora. Co je tohleto? Takže ona tam intonace asi v tomhle tom, když vyloženě... Přesně tak. Tak jako máš ty cílovku vlastně, nebo na koho se zaměřuješ v těch videích? To je jako, to jsou mladší lidi nebo děti, tak jestli víš třeba, že jim je třeba 7, 8, 10 nebo něco takového? No ono to taky těžký, jakože na to se mě vždycky někdo zeptá, jako nevím, jak moc odpovědět, protože vyloženě bych nechtěl, jako jak kterýma vydáma, no, některýma jako cílíme, jako samozřejmě, když je tam to Lego, tak asi jako by to víc přitahuje děti, jasně, že jo? Jasně. Ale jako některý videa bych chtěl jako cílit i spíš víc na to starší, ale furt je to jako mladší publikum, takže to může být tak od těch, nevím, od 7 let třeba. Jasně. Jo, tak tam právě jsem chtěl říct, že na tyhle si děti asi víc jde ta intonace, že jo? Že prostě i jak jsou třeba zvyklí z TikToku teď už, že to všechno je hrozně rychlý akční, jo? Tak věřím, že i jakoby na tom YouTube
Když máš udržet nějakou pozornost 7letého dítěte, tak to na 10minutovém videu klasicky neudržíš. No, nejde. Jako ty děti jsou zvyklí prostě klikat, jet. No. Takže to tam musí být asi hodně barevný. Prostě. Jsem možná naléješ to Frutissimo? Ty nalej Frutissimo, protože jsme zapomněli něco dát našemu hostovi. Jo, pravda. To jsme pro tebe nachystali. Mám pro tebe dárek. Protože jak jsme právě releaseovali merch na Hero Hero, tak tady pro tebe máme i takhle jako náš... Aha, jak už náš merch, tak, na Hero Hero. Taky náš popcorn, co máme. Jo, to je váš popcorn? To je náš popcorn. To je naše příchuť popcornu. Aha, na Fizzy Shopu to nekoupíte teda, jako ten merch, ale... Jo, tak moc děkuju. Moc tak máš tam, měla by to být pro tebe velikost dobrá, snad a hrníček. Snad jo, co je to za velikost? M-ko. M-ko, super, jo. Jo, máš M-ko. Dobrý, tak jo, moc děkuju. Moc není děkuju. Za co. Kde se vlastně inspiruješ na ty videa a chodí aj kluci s nějakýma nápadama? No, jako občas jo, jako, tak my jako hodně fakt sledujeme to zahraničí. Trefa. Jako vždycky, jako vždycky. Takže jako občas jako kluci taky něco napadne. Všechny nás něco napadá, no. Já jsem viděl právě jako něco bylo vyloženě jako by styl mistra Beasta, to bylo třeba to videjko, kde se nechal pohřbívat zaživa. To jsem vlastně viděl. I ta miniatura, že jo? Jo, jo. Někdo pak dával ven nějaký video. Já neříkám, že to je dobře nebo špatně, jo. Já zrovna jsem člověk, který jakoby by do tohohle neměl moc mluvit, protože jakoby prvních pár let mý kariéry jsem hodně jel z článků čili jako videa, takže jako já tady nemám co povídat, že někdo skopíruje nějaký videjko. A ono, když si to vezmeš, 20 faktů je vlastně v úvozovkách ČSFD, když to tak řeknu, co já točím. Ale to já dělám jako takhle záměrně, protože jsem si řekl, že některý lidi mi to i psali, že prej, já nechci koukat a nechci si to číst na to ČSFD, já chci vidět od tebe i s obrázkama. No, tak to je jasný, no. Jako... Proti tomu já taky vůbec nic nemám. Nebo... No, takže jakoby tady nechci jako zmiňovat, že je to nějak ultra špatný nebo něco takového. Ale nějaký i ty miniatury máte stejný, co jsou nějaký tvůrci, co jsem koukal. No, koukal. Podobný jako. Ten Siren Head nebo něco, tak to jsem viděl, že bylo, myslím, že podobný. Jo, ale taky těžký, protože jako já pak vlastně, jak sleduju ty zahraniční youtubery, tak tam jako je to samý, jako že to vlastně jako... že někdo vymyslí nějaký nápad vlastně včetně toho jako náhledového obrázku a jede se to jako dost ve velkým tam. Takže to jako, tím se samozřejmě jako nějak nechci tady jako ne, jasný. Omlouvat, ale jako obecně beru, jako že nevím, i u tebe, jako že když někdo prostě něco jako převezme od jinut, tak jako furt nevím, no. Jako vždycky jsem tam já, nebo není tam jako nikdo jiný. A... Musíš to natočit ty. Jo, no, tak no. Hlavně, sám musíš dostat ty peníze, že ten čas. A i tak, když vidíš to video, ty musíš vymyslet to, jak se to vlastně natočilo, jak udělali ten postup celý, takže... Částečně, jakože, nebo no, nejčastečně. No, ušetří to takový ten čas, že to nemusíš úplně vymýšlet, že vezmeš to video, jako prostě podíváš se, jak to udělali, tak to uděláš nějakým způsobem podobný. To mě teda, když už jsem tady zmínil toho Siren Head, to tady v otázkách teďka nemám, ale zajímá mě to. Když třeba hrajete nějaký věci v těch různých barákách nebo tak, třeba ten Siren Head, jak se tam lezli na ty střechy, to byl nějaký uzavřený objekt, to jste jako měli domluvený s nějakým správcem, nebo jste tam prostě vynikli v úvozovkách? No, ono to je na takovém místě, kde to jako nikdo neřeší, takže to je takové, ale jako už jsme se... Už takže jste vynikli. Tam, jo, ale už jsme se tam poznali jako s takým pánem, takže asi... Jako nějakým vrátným to, nebo správcem toho objektu. Jo. Takže máte pár jako vyhlídnutých míst, kde občas takhle něco natočíte. Jo. Jasně, a jako jasně, je to tam v pohodě, no, že víme, že jako nám nic nějak nehrozí. Jako. Mm-hmm. No a jak jsi tady i říkal, že některý ty videa chceš mít i pro starší publikum, tak neplánoval jsi to třeba jako úplně u nějakých videí to třeba udělat, že vyloženě tam třeba nebudete přeafektovaný, protože jako některý ty videa, co točíš s některým tím budgetem, tak mně přijde, že kdyby se točil pro starší publikum, něco ve stylu, jak dělá Mr. Beast, takže by to taky jako mělo velký úspěch. Mm-hmm. Případně třeba, až ti bude, já nevím, 35, tak jestli to jakoby bude pro to publikum furt uvěřitelný, že jakoby budeš točit v úzovkách pro ty děti, ale tobě už bude 35, víš co? Jasně, no, já jsem jako nikdy ještě nepřemýšlel, jako co v těch 35 budu točit, nebo tohle si myslím, že se asi ještě změní, ale jako přemýšlel přemýšlel jsem nad tím, ale jako říkal jsem si, že asi jako by to bylo teď momentálně zatím divný, jako že kdybych najednou jako vystoupil divně jinak z té role jako na těch videích, takže vlastně moc nevím, jak bych to udělal, ale jako přemýšlel jsem nad tím, ale zatím teda spíš asi ne, no, to bych to musel nějak vymyslet. Jakože. Takže možná do budoucna. Jo. Nevím, by přišlo divný, že bys, nevím, no, jak by na to jako reagovali ty vlastně fanoušci. Mm-hmm.
Jasně. Co by si řekli v ten moment. Ale tak někteří by to třeba ocenili, že jo? Já už jsem teda zvyklý, když koukám na ty tvoje videa, já už si to nedovedu představit, že bys to jako mluvil normálně. Jo? No, já taky ne. Že bys mrkal. Ty vůbec nemrkáš na videa? Málo. Ne, jako mrkám, ale málo, no. Jako, ale... jako na schvál děláš střihy, kde furt máš o to řeč. Ne, ale já to koukám na tyho videa, on tam prostě mluví na začátku ten úvod a kouká takhle, že jo? A nemrkne prostě. A já vždycky říkám, ty vole, tak mu vyschnou oči, ne, za chvíli. A že tam mrkne fakt třeba jednou za ty dvě minuty, no. Asi se ženu nějaký filtr, který bude mrkat za mě. No. Ale to jsou teďka nějaký, no. A to je zase, že furt člověk kouká do té kamery. Tak, jo. Tak to bude jednoduchý, on bude Casey Neistat, dá si brýle a bude mít furt brýle. Nebudeš mít problém s mrkáním. A to, vyřešili jsme to. No, jak jsme se koukali na Forbes, už jsme se o tom bavili před podcastem, byla tam ta částka, že těch 20 milionů. Je to nějak realistický, nebo je to prostě jenom odhad nějakého čísla? Jako realistický to je, ale je to jako furt je to myšleno jako obrat, jako peněz, že to není jako žádný můj zisk. Nebo... To máte asi hodně přes ten e-shop. Jo. Nebo jako, když to vezmeš, nemusí říkat částky, jestli nechceš, ale procentuálně třeba, když si vezmeš jakoby tvoje výdělky, tak předpokládám, že jako neviděl jsem u tebe tolik spoluprací, spíš jenom u těch jako videí ve stylu, že stočil vlastně ten Squid Game, tak tam myslím, že bylo World of Warships, nebo něco takového, World of Tanks. Jedno z toho. No. Tak to asi bylo dobře placený, když jako na tom videu máš kolik, půl milionu, milion zlídnutí, že jo, to bylo jako hodně. Bylo to fajn spolupráce. No, věřím. Ale jakoby ale procentuálně... Jako, teda takhle, jako ta spolupráce byla fajn, že pokryla jako částečně nějaký náklady na to, ale jakože stejně na tom videu, jakože jsem byl jako v mínusu, no. Jo, tak kolik jsi tam dal tomu výherci, nebo tý výherkyně? 100 000 tam byla výhra. Jo, tak video ti neviděla 100 000. No. Jako, no. Není to tak pravděpodobný, když ty to nemáš, ty videa nemáš 20-minutový, máš jen 8-10 minut, jo? Takže tam je to jasný. No, no ale jako myslím procentuálně, jakoby, když si vezmeš tvůj výdělek z Fizzy Shopu a tvůj výdělek ze zhlídnutí z YouTube, protože předpokládám, že máš většinou zelený dolary asi, tak jak to vezmeš procentuálně? Co ti třeba vydělává víc? No určitě ten e-shop. Jako. Jo? Určitě, protože já jako v tom YouTube to rozlišuju v tom, že vlastně co jde z YouTube, tak jde zpátky do YouTube. Jako, že hodně jako dávám do těch videí jako peníze, takže vlastně tam se investuje zpátky. No. A ten merch jako tím pádem je samozřejmě jako výdělečnější. No. Takže ty to máš nastavený, takže co ti vydělá YouTube video, to budeš vrážet do YouTube a co máš z merče, tak to máš jako na žití. No, jako, jo, jako na zaplacení ostatních nákladů. No, tak. Třeba Camaro. Hele, když jsi u toho, když jsi začal s tou cenou těch videí, nakolik tak vyjde ta produkce toho jednoho videa? Když máš nějaký to komplikovanější, já to do schovávačku, mimo ty výherní peníze, tak celkově ty náklady toho. No tak třeba na ten, jako třeba ten Squid Game nebo něco takového, nebo... Třeba. Jo, no. Ten Squid Game, ten byl jako fakt hodně nákladný, no to bylo třeba, nevím, plácnu, dohromady to mohlo být jako kolem 200 tisíc, no. Bez té výhry. Bez té výhry, takže 300 za svíru, ty vole. 300 tisíc do videa. Ne, jako fakt, jako, já ti věřím, tak jako tam bylo hodně lidí, musel se tam mít ten prostor, že jo. My jsme se vlastně ještě bavili s tvým manažerem, nebo člověk, který ti to jako řeší, tak právě jako říkal, ať se tě i zeptáme jakoby na ty ceny, kolik stojí videa, protože jako si do toho dáváš jako upřímně hodně peněz do toho dáváš. A já to vidím, že tak točím videa na YouTube, vím, kolik zhruba by takový video mohlo stát, jo. Takže právě jsem mu říkal, jo, na tohle se ho chci zeptat, protože mě to fakt zajímá. Takže Squid Game tě i s výhrou stálo zhruba 300 tisíc teda udělat, jako. No necelých, ale jo, jakože jo, no. A já si pak říkám vždycky, kam ty peníze jako se podělí, když se teď zamyslím jako nad tím, co tam bylo, ale jakože fakt tam dost věcí stálo, no. Ty kulisy vyrobit a všechno to. Právě, to i ty kulisy, všechno na zakázku, no. Ty asi máš hodně jako kamer a takových věcí, ne? Máš taky nějakou jako v úzovkách zásobárnu kamer nebo něco takového, protože i na to Squid Game tam muselo být použitých dost kamer. I GoPro třeba, když máte nějaký ty schovávačky a takhle. Jo, jako jo, dost taky techniky, no, mám doma. A tak ona je výhoda toho, že tu techniku nakoupíš jednou a pak jenom dokupuješ na nějaký video, že jo? No právě, proto si říkám, jestli třeba náhodou na to Squid Game nebylo nakoupeno hodně techniky další. Ne, zrovna na ten Squid Game, jako jo, taky jsem měl spůjčovny, tam půjčen jako nějaké kamery, ale ty byly spůjčovny teda na tohle zrovna. Ale vlastně, no a to samý jsem měl i na té schovce teďko, to byly taky GoPro, těch jsem měl teda jako fakt hromadu pro všechny ty schovávající se. Právě, a to jsi měl kupovaný nebo půjčený? Ne, právě ty jsem měl taky půjčený, ale jako i tak to teda byl zase náklad, ale... A to bylo kolik, 20 GoPro? No, přes 20, no.
Jak je kurva jako těžký sestříhat video, kde máš 20 různých kamer, nebo možná víc ještě. Zdálo se to, že to bude těžký, ale jako ve výsledku jako vyzbírat z toho ty data naštěstí nebylo tak těžký. Jako. Mm-hmm. Že jsem si vždycky jako sestavil, jako že jsem si sestříhal vlastně z části z těch, vždycky z toho jednoho GoPro, jako z toho jednoho pohledu a pak jsem to pospojovával do sebe. Jako. Aby to zhruba dávalo smysl kontinuálně časově. Jo, jo, jo. Jasně, jasně. Tak jasně. Víš, co je to náročná práce, když to potom Honzi Ganko stříhá, tak... To je pravda. Neměl to jednoduchý. No. No a kolik tě stálo úplně nejdražší video, který jsi točil? A co to bylo za video? Byl to ten Squid Game? Nebo to no asi určitě ten Squid Game. Jako. No. Nebo jako teda takhle. Ty teď určitě budeš nahážet na to video, že jsme utratili asi 2 miliony za 24 hodin. Na to nenarážím, ale děkuju, že jste řekl, tak OK, tak on dobře. On nám pomáhá, vidíš. To je pravda, vy jste měli několik videí. První bylo milion za 24 hodin, to bylo to starší, to byla moje úplně první reakce. To bylo ale s milionářem, že jsme milionářem, milionáři na 24 hodin, podle mě teda. Jo. No, ale já jsem vám to počítal. Jo, a trefil jsem se, já už si nepamatuju. Já si taky už nepamatuju. Ale určitě to bylo jako, ale jo, možná vy jste měli možná v názvu předtím, že jste to pak možná změnili, že jste utratili 100 tisíc nebo něco. A já jsem počítal, za prvý jsem říkal, tak si že jak milionáře utratí 100 tisíc, to není milion. Mm-hmm. A pak jsem říkal, že jsem vám to počítal, že vy jste vlastně to video začali tím, že jste šli do nějakého prodejce obleků. Jo, jo. To jste se asi nekoupili, bo to byly vaše. Ne? Jo, jo, byly. Že, tak jsem to trefil, že to byly vaše. Pak jste šli na milkshake, jsem říkal, tak milionáři na milkshake, to je takový, to asi nestojí tolik. Pak jste šli do nějakého hotelu, já jsem si našel nějakou cenu toho hotelu a nepřišlo mi, že by stál jako úplnej ranec, asi nebyl levnej, ale že se třeba nevím, do 15 tisíc vejdeš za pokoj. A pak jste měli půjčenou limuzínu vlastně. Jo, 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 taky no. A nevím, jestli tam byl ještě nějaký náklad. Vysvětlíš mi, jak se to pamatuje? Asi ne, ale moment, jenom fakt to bylo, no, že žijeme jako milionáři, že to nebylo 100 tisíc, ale fakt to bylo, že jako milionáři, ale moc jsme teda nežili jako milionáři. Nebo já nevím, no možná takhle milionáři žijou, jako, ale... Tak ty jsi milionář, tak víš, jak žiješ. Já nevím, jak se pamatuju, to byla moje první reakce, takže v tom asi mám nějaký emoce a hlavně to video má strašný rané zlídnutí, takže já jsem ho viděl několikrát, jo. No. A já jsem to počítal, kolik ty jednotlivé položky stály, takže si to pamatuju. Počkej, ale teď se vracíme zpátky, nicméně co ty 2 miliony. Jo, no to je druhý video, na to jsem dělal taky reakci. To vlastně myslím, že bylo, že jsi si jel koupit Camaro, pak jste jeli objednat všechno do Mekáče a pak jste letěli na Dominikánu. Jo, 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 jo. No a vlastně v tom videu jako vlastně jsme utratili tolik peněz, akorát to nebylo jako za těch 24 hodin, ale ve výsledku to tak fakt vyšlo. No, no protože já jsem, když jste začali s tím Camarem, tak já jsem ti to nevěřil, že jste se koupili. Já jsem řekl, ty vole, přece by jako nekoupil si Camaro. A pak jsem hledal právě na e-shopu nebo na stránkách té prodejny aut a říkám, tak je tam napsané, že to je i půjčovna, říkám, jasně. A tam bylo napsané, a tam byla normálně kolonka prodaná auta a to Camaro tam nebylo, že jo, prodaný. Tak říkám, tak kecá zas. A ty jsi to fakt koupil teda. Já jsem pak v nějakém videu totiž viděl, že tam je zaparkovaný. Říkám, ty vole, co fakt koupil asi to Camaro, ty vole, to asi nekecá. A na kolik vyšlo? No, přes 1,5 milionu, no, vyšlo. No, tak to máš... A tady vlastně z těch 2 milionů, co? Pod ty 2 a zbytek byly ty letenky. No. Zbytek byl ten Mekáč. Všechno, za trojku Mekáč, letenky do Dominikány. A to jste měli už jako asi předem domluvený, že tam poletíte, ne? To nebylo jenom kvůli tomu videu, jednomu. My jsme totiž takhle, ono to bylo ještě, právě tohle video bylo takový, že my jsme jeli opravdu do Dominikány. Já vím, že jo. Jako a, no, ale my jsme tam jeli jako kvůli jinému videu. Úplně. My jsme chtěli zůstat v Bermudském trojúhelníku. Aha. Jako na plavidle. A právě proto jsme vyjeli i na té lodi a tohle. No a to se nám nezdařilo, takže jsme vlastně ty záběry použili do jiného videa. Jo, jo, vím, že jste tam skákali do té vody. A proč se to nepovedlo? Nebo co jste chtěli natočit v tom Bermudském trojúhelníku? My jsme chtěli jako nafouknout vlastně člun a nějak tam jako se snažit přežít a vymyslet jako různý challenge a tohle. No, ale ono to bylo jako složitější tam, jakože tam foukal dost vítr a bylo taky těžký se dostat takhle daleko od břehu jako a být tam. No, ale kdyby se to natočili o Bermudském trojúhelníku na nafukovacím člunu tady někde na rybníce v Česku, tak aspoň já bych měl zase na co reagovat, že? To je pravda. Ale Bermudský to je dobrý nápad. Bermudský trojúhelník a všude lesy. Bermudský machač. Bacha na to. Teďka moje poslední reakce, co natáčíme tohle, tak vlastně bylo, že tam kluci měli přežít v divočině a že tam i na miniatuře bylo jakože zima a teplo. A to bylo natáčené jakoby asi, že to měla být poušť. Jo. Ale to asi byla zima tam docela. No, byla to pískovna. Jako že to bylo nějaká pískovna. Bylo teplo ten den.
Ne, že právě jako, že jsou jako někde na poušti, že jim je vedro a tam jsi viděl, jak jim se kouří i z pusy občas. Jsem říkal, že ten dom, který tam šel do toho rybníka, nebo co to tam bylo, takže mu musela být možná kosa. I když Víťovi asi víc, že jo, protože... Domčovi, no, jo, v tom ledě, jo. No. No, tam to bylo fakt, jako tam byla zima. Jo, sorry, no, jasně, no. A to jsme točili taky teďko nedávno, vlastně kvůli tomu jsme jeli do Alp až, jako, že jsme si udělali výlet. A... To jste točili v Alpách? No. Kdy to vypadalo jak nějaký random sníh kdekoliv. No tak ale teď už tady nebylo v té době, on už tady všude slezl, takže jsme jako nejeli jsme úplně až dolů do Alp, jako, ale jo, my jsme to měli co nejblíž, ale jeli jsme fakt to, no. Jako to já jsem si myslel, že to, že jste to natáčeli třeba před 3 měsícema. Ne. Jo takhle, vy jste fakt jeli do Alpu. Jo. No, a to je dobrý, jako. Jako až takhle ty videa většinou neplánuju, jakože se rozhodnu pro nějaký nápad a jdem a uděláme ho, jakože, ale že bych jako si roztočil polovinu, to abych pak někde ty záběry zapomněl a točili bychom to znova. Já právě vím, že Mr. Beast točí jako najednou několik videí. Jo. Já vím. No. A ty to točíš teda jedno, pak druhý, pak třetí. Nemáš to, že bys si natáčel tři na jednu? Většinou ne. Občas, jako když je fakt nějaký záběr potřeba do něčeho, tak jo, ale jinak ne. Většinou. Jasně. Tak vem si, že Mr. Beast to má záleží na tom, že má několik lidí, kteří pro ně dělají všechno. Že? Jo, tak oni mají štáby, že jo? Ale... Jo. Určitě. Pak je přijde, ne? To nevím. No, nicméně, co vůbec děláte s těma věcmi, když dotočíte třeba ty Minecraft kostky, nebo jsem viděl, že furt máte obstavěný barák těma kostkama z Lega. Jo. No, tak ty tam furt leží kolem toho domu, ale jako většina těch věcí vlastně já mám za domem ještě takovou jako sklad a tam jako je toho hromada, no. Už teď se to čím dál víc hromadí. Tam jsou různý bazény. Trampolíny tam taky jsou. No, tyhle ty kostky, všechno možné tam máme. Takže to všechno schováváte, nic neprodáváte, nebo? Ne, ještě ne, zatím ne. Není to na Fizi Shopu, jako použijte zboží. Ne. Podepsaná trampolina. Ale jako podepsaný ty Minecraftové kostky, to si myslím, že ty děcka by chtěli, nebo to do toho balit třeba. Jít, jako dárek. Ono se nám s nima děje to, že my je občas jako vemem ven, ono začne trošku pršet a oni jsou jako vlastně z takového kartonu, takže jako už postupně se tak jako zdeformovali. Nebo jasně. S nima házíme, takže... Jo, tak to pak uděláte velký čarotky, nebo nějaký zapálíte něco. Z bazénu. Zapálil jsem svůj byt, třeba nějaký video a takovýhle věci. A vy bydlíte spolu? Ne, nebydlíme, každý bydlí zvlášť. A kdo vám staví ty kulisy? Protože jako... To si napálo, to jsem si fakt myslel, že jsi to udělal. Nevím, proč jsem si to myslel, ale ty jsi měl video, kde jakoby Humimu vytápíš byt. A já jsem tomu věřil. A to není byt, to bylo asi nějaký něco z nějaký studio nebo něco předpokládám. No, jo. Aha. Bylo to udělané. To se tak... fakt jako napálo. Já jsem si fakt říkal, tak je to kripl, ty vole. Takhle vody tam dal, ty vole. Já jsem říkal, to on fakt jako vytopil jemu byt. Protože tam bylo jako okno a za tím oknem byl výhled světla. Já jsem si říkal, on fakt mu vytopil byt? A vůbec mě nedošlo, že to můžeme natočit ve studiu. A pak mě to lidi psali do komentářů. Stejku, what the fuck, co ty si děláš na srandu, nebo jsi nepoznal, že to natáčel někde v nějakém hangáru nebo někde. Říkám, co? Ale to bylo jako hodně lidí, no, co jako vůbec jako nechápali, no. Ale ono by to jako nedávalo smysl, no. Za první s elektrikou, nevím, jak by to jako bylo, by se tam fakt pozabíjali. Já to tam právě říkal, a teď sousedí všechno, že jo? Takže to vám někdo vyloženě jakoby postavil byt, někde v nějakým... A to je právě v tom mém skladu, tam vzadu je postavený. Takže si vytopil sklad, pozor na to. Ve skladu? No. Jak máš velký sklad? Já nevím, obyčejně tak. V obyčejně 250 metrů čtverečních. Postavil jsem tam byt a ten jsme vytopili z hecu. Neutíkala vám voda nějak? Ne, on to byl postaven v obřím bazénu. Jo, takhle. Jo, takže na to bylo vlastně. Takže ve skladu máš obří bazén ještě. No, ale ten už je teď jako, už se to zase přestavilo, už to tam není. Jo. Teďko. Ty tam budou vytápět něco jiného. To je to, co, když se budete ptát Fizo, co dělá s těma všema penězma, mu představuje sklad. Tady postavím 20-metrový bazén, bum, teď to zbořím, postavím tam něco jiného. To uděláme posilovnu, za týden jich zboříme, postavíme tam hrady, něco takového. Jak velký štáb máš na to natáčení, když třeba natáčíš ty velký videa, jako je ten Squid Game? Moc ne, jako tam šlo o to, že jsem měl jako 2 kameramany a já sám si tomu vždycky tak nějak šéfuju. Takže na většinu videí teda používá to je jenom vaši jako crew, že nemáš nějaký jo. lidi, co jsou za kamerou, že tam nejsou nikdy vidět. Jak kdy teda, jako máme jako kamaráda, ale...
Ale většinou to děláte sami. Většinou sami, no, když to jde. Takže takový ty scény, kdy jsou třeba dva týmy, tak to se asi točíte vzájemně, nějak předpokládám. Nebo ty to točíš třeba. No, jak kdy a jak u čeho, no, ale jako jo, jo. Občas většinou já všechno točím nějak. No a třeba když máte ty klauny, že jo, ty co jste měli, ty jste měli skovávanou s klaunama, tak tam těch lidí muselo být najmutej hodně, že jo? No, jo, byli, no. A tak to byly hodně jako kamarádi, nebo tohle. Jako, kamarádi. Že... Jo, jo. OK, OK. No to... Mí kamarádi klauni. Kamarádi, přesně. Jsi spůjčil od Ondry Vlčka nějaký kamarádi klauny. No a ten dům, ta zahrada, ten byt, kde to vlastně točíte, tak to je tvoje, nebo to je rodičů, nebo jak to je? Vlastně rodiče mají penzion a ten je jako vepředu a vlastně od jaký branky tam jako do zádějc, je to de facto jako moje. No. Takže ten byt, který tam je vidět, tak to je tvoje, to jo. Není rodičů. Jo, jo, to je a ta zahrada, která je k tomu, tak to je taky tvoje, nebo? Jo. Jo, okay. Jo, ale taky sporný, protože jako když se rodiče chtějí vykoupat, tak jasně, že jdou, nebo jako nikdo se mě neptá na nic. Nebo... No a co na to vůbec jako říkají, když tam točíš? Nic, oni jsou rádi. Jako... Jo? Jo. Prý hlavně, že nebere drogy, že si točí s kamarádama, dělá si ty YouTube, kupuje si kamarád. Ne, oni mě jako fakt podporují, protože zrovna třeba jako můj taťka právě, když se bavíme o těch kulisách, tak jako hodně mi s tím pomáhá, jakože, protože on má jako stavební firmu a vlastně, takže když je něco potřeba nebo tohle, tak mi jako pomůže. Zaměstná vlastního tátu. No, brž ne. To ne, ale jakože dost si toho stavíme i sami, no. Právě jak jste se ptali, tak dost jako věcí s klukama vlastně vždycky montujeme nebo děláme. Takže vždycky si říkáme, že jako youtuberina jako občas je trošku cena taky. Naučí se na YouTube, že jak udělat domítku, nahodí tam fasádu a jede. To na YouTube už najdeš všechno, kámo. Je to pravda, ale... Jo, jo, tak dělali spoustu věcí u nás na firmě, že jo, stavební věci. A koukáš se na YouTube, jak to vlastně se má postavit a postavíš to podle toho, to je jasný. Tak? Tak podle mě jsou návody na IKEA a na úplně všechno. Takže takový nějaký ty v úzovkách věže, nebo já už si to teďka zase tak nevybavuju, já jsem fakt viděl hodně videí. Jak máte ty věže, že prostě v nějakém patře seš ty, v nějakým je Vítě a v nějakým je Domča a takhle, tak to si taky stavíte vy takovýhle věci? Jo. Nebojíte se, že to s vámi spadne nebo něco? Ne. Oni neřeší statiku, v pohodě. Radši neřešíme, no. Proto si vybíráš spodní patro, aby to kluci měli již tak vejš, jakož. No. Já bych radši byl na vrchu, že jo, spadnu na spadaně. No nebo na trampolínu. Ty tam tak, jo, tak vy jste... Jo, trampolínová věž byla, no. A ta byla už jako taková, že... A jako jsem to viděl právě taky v zahraničí a tam udělali asi, nevím kolik, dali trampolín na sebe, třeba 15 a my jsme jich měli asi jen 6 a říkal, jako měl jsem je koupený, jako hodně, já jsem jich měl, tyjo, kolik, teď bych kecal. Nevím, 13 třeba asi jsem měl, že je naskládám na sebe a no, ale pak už jsme se báli, protože se to strašně jako tyklalo, už to bylo těžké tam dostat, no. No to jo. Co bylo jako takhle nejnebezpečnější, co jste točili? Že kdy vyloženě jsi říkal, tyva, tak jsme se mohli teďka zabít nebo něco? Hele, nejnebezpečnější bylo video, to je taková jedna historka, to jsme jako odjeli do Chorvatska. A to jsem ještě zatím nikde neříkal, ale to bylo fakt jako video docela děsivý. My jsme si koupili takový jako skákací hrad, jako na vodu, ale byl tenhle. Jo. A vypluli jsme a nedívali jsme se, kam zrovna fouká vítr. A on zrovna nefoukal jako směr jako na pobřeží, ale od toho pobřeží dál. Takže my jsme vlastně s Domčou nasedli na ten člun, měli jsme kameru, všechno. A teď najednou jsme si uvědomili, že už jsme dávno za bojkama a strašně daleko. A říkali jsme si, sakra, co budeme dělat. Tak jako jsme si vzali, my jsme měli sebou pádla, začali jsme pádlovat, ale to nešlo, protože to byl strašný vítr, že nešlo plavat zpátky jako na pobřeží. What the fuck? A tam dál jako nic nebylo, že jako tam nebyly žádné jako ostroje nebo tohle. Takže jsme jako docela jako si říkali, co teď? Začali jsme tam volat, naštěstí projížděli nějaký loďky okolo, takže jsme volali, úplně křičeli o pomoc. Většina se na nás vykašlala, nebo podle mě si myslela, že to, že jako asi blázníme, protože on to tak nevypadalo, jako že si mysleli, že tam poklidně plujem a on, jako já jsem se nikdy nezamýšlel nad tím, že vlastně jako může úplně, je lehce, on vlastně byl ten hrad i velký, takže ten vítr, jak se do toho opřel, tak to bylo hrozně rychle. Než když je člověk na lehátku, to bychom to možná i zvládli. Aha. Neuplavali bychom to asi zpátky, tak to zase dobrý plavci nejsme. No a naštěstí nakonec nějaká větší loď, co byla někde úplně dál, tak vzala nějaký svý jako tam posádku a přijeli pro nás člunem a odvezli nás s tím hradem na pobřeží. Jak se blbě musí cítit, ty vole. No, to bylo hrozný, to bylo fakt strašný, to bylo hrozný, to jako
Už jsme tohle video nedotočili. Ne jo, mysleli jste se na to. A to, jako, to by bylo jako skutečný přežití, ty vole. No jako já jsem měl největší smůlu, že já jsem právě měl na sobě GoPro a ono točilo a ono v polovině toho, ještě než jsme si vlastně uvědomili, že to tak se vyplo. A to byla strašná smůla, abych ten záběr úplně chtěl, že jsme... To bych někam použil někdy, jakože... No to věřím. Já už vidím fyzio. A teď jsme se ztratili na ostrově. A já bych na to točil reakce. To dělali na macháči, vole. Nevěřím. Kdy jsem zjenom? To jako mohlo být docela prdel, no. No, byla. A neříkali jste si, tyho, co když tady jsou žraloci nebo něco takového? Ne, no jako naštěstí jsme si to moc neříkali, no. Ale... To byla první věc, co bych si říkal. Tak ty jsi poserán, kolik jo? Kousnutí vydrží ten nafukovací hrad od žraloka? Jedno. Kolik vydržím já? Jedno. No, tak se tady v podstatě roku nebude. Hele, když jsi byla i kauza, že někdo prodával tvoje telefonní číslo. Mm-hmm. Volalo ti hodně lidí a psalo. A jak se to vůbec vyřešilo? No, jako v tu chvíli jo. Vyřešilo se to tak, že to číslo mám doteď. Máš ho stejný? Jo, jo, mám ho stejný. Takže volejte Fizimu. Tak snad znova nebudou všichni volat. Ale jako vyřešilo se to tím, že já jsem potom vlastně si nastavil na mobilu takovou tu funkci, že se mi nedovolil nikdo z kontaktu, což bylo samozřejmě blbý u kuriéru, když mi vezli nějaký balík. Aha. Ale tak oni posílají i SMSky naštěstí, mm-hmm. Takže už jsem to tak nějak vyfiltroval a pak se to uklidnilo, no. Takže teď už se to neto. Volej mi občas někdo, ale jako už je to lepší, no. A řešil jsi třeba s policajtama nebo něco? Jako v té době s tím člověkem, jo. Jako to a zjistilo se to? Kdo to byl? Tak on to asi věděl. Jo, jo, on to věděl, no. Jo? Jo, jo. Nevím. Martin to neví, jak mě to může říct? Jo, byl to vlastně kluk s kamením. To je hovado. Takže říkáš dalším kleši. Fyzikru sejme, kluka s kamením. Ne, to ne, to ne. Ale jako no, tak stalo se no, hold. Když to nějak vyřešilo, tak je to dobrý. Lidi jsou hloupí, tak to bere. Jako prodávat číslo je svinárna, jako to je fakt, to je sračka. A to prostě, možná no. Tam aspoň nějak viděl, ale jako pokud to prodával za litr, tak... To za mý možná ještě ne, za 100 korun nebo za kolik. Ale jako já nevím, jako přesně jak on to měl s tím prodáváním nebo tohle, jakože mm-hmm. Já jsem pak udělal takovou, když jsem jako vlastně nevěděl, jak se obhájit nebo tohle, tak jsem udělal jako, že jsem vzal jednoho takového jako klučíka, který došel za ním právě si mu dal číslo na mě a on mu ho dal. Pak tam něco říkal příště za 1000 korun, ale jako vlastně dal mu to zadarmo a pak se někde objevovaly jako nějaký ceníky, ale nevím, jako jestli kolik je ohledně toho jako pravdy zase. To mě zajímá, jsem měl na fakturu v té toho... Jaký ceník, ty vole, jakože číslo na Humiho, na jo, Domču, jo, tam byly čísla na všechny možný, no. Jako fakt? Jo, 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 jako ne na nás, ale jako na ostatní nějaký jako youtubery a takhle, no. Fregamer.cz. Kámo, za 10. Na Fergamera jedině za 10. To má nádelu za 15. Tohle se mě zajímá, to jsem se chtěl zeptat. Přijde mi, že to za poslední dobu se jako hodně rozmohlo pod tvýma videama, to jsou komentáře. Ty vlastně, ty se jako sereš s nějakým videem, natočíš video, čekáš na nějakou zpětnou vazbu a pak tam máš 1000 komentářů, těším se, až Steak natočí reakci. A nebo tam máš ještě Steje a Bigyho. Co ty na to, jak to řešíš? Jako... Co vlastně, já nevím. Já nevím, no, tak jako já jsem rád, že tam ty komentáře jsou, jako já nějak jako komentáře úplně neřeším, ale jako jsem rád, když lidi komentují videa. Jako a nesere tě tohleto, jako? Já jsem takový v tomhle, jako, nebo přijde mi, že ve spousta věcí jsem takový, že jako neřeším, takže mi to je jako asi jedno úplně. Aha. Protože teď už právě se objevilo pár lidí, kteří jako asi to berou jako pomstu a asi jsou jenom dva lidi, jo, ale těším se, až na tebe Fizi udělá reakci. Aha. A že mi to taky píšou pod videa, ale jenom dva lidi, jo. Ne teda 200 lidí jako tobě. No. Jo, souverní no. Fanoušci, ale Fizi, jo. Že? Neplánuješ na mě udělat reakci? Zatím ne, ještě. Mohl bych udělat nějaký kanál, no, reakční. Ty máš vlastně i Fizi Play, jo, tak bys jo. Udělal ještě Fizi Steak. Fizi reakce. Fizi reakce, no. Třeba by to bylo sledovaný. Třeba jo, nevíme, no. Mr. Beast má reakce, akorát ne na YouTubere, myslím, no, že to má nějaký věci. Má ty věci, no. Hmm. Na videa, jako. Hele, a plánuješ někam posouvat svoji tvorbu? Co se týče i toho, když, jak jsme se bavili už předtím, když budeš starší, teď to neplánuješ, jo? Samozřejmě ten scope by byl moc velký. Ale do budoucna máš něco takového, kam to chceš změnit nebo kam to chceš posunout? Jo, chtěl bych, no. Já bych chtěl hlavně dělat jako ty větší projekty, jako byla ta schovka, vlastně tohle, a nějak více do toho pustit. Což zase ale nevidím na tak jako dlouhou dobu, kdybych to chtěl začít dělat, docela už jako nad tím přemýšlím už víc, no, ale ještě jsem se do toho nepustil, no. Mm. A tím to taky právě přemýšlím na nějakýma většíma, složitějšíma videama, ale většinou asi dají dost práce. Kolik to by jako zabere jako práce nějaký složitější video? I už od toho, od těch kulis přes to natáčení po ten edit, kdybys to třeba rozvedl do nějakých hodin dnů. No to aby je si lidi těžký, představili. To je hrozně těžký jako to přepočítat, protože já vlastně nad těma videama jako přemýšlím furt a furt přemýšlím jako nad všema možnýma videama dohromady. Takže v tom mám takový guláš, že jako
Ale jako zabere to dost práce, no, to připravovat, jako všechno navobjednat, vymyslet. Vlastně já si dělám většinou i tu veškerou jako grafiku na ty kulisy, tak si dělám sám, jako, že pošlu až teprve hotový soubor, takže jako mě to zabere, no, určitě nějaký čas, ale nevím, no. Zase já pracuju furt, jakože i v noci, jako non-stop, takže... Jo, takhle. Tak mám výhodu, že si nemůže na koho stěžovat, jo? Když to zdržuje, tak si zdržuje sám na sebe, že? No, mě to baví, takže... A ten Squid Game třeba, když je to jako takový ten Squid video? Game, jako to jsme připravovali, jako třeba 3 dny dopředu jsme připravovali to místo tam, jako... No, ale jinak tu grafiku, to jako jsem připravoval už dřív, no, taky celý dohromady, vlastně kostýmy, na ty jsme čekali. Byl problém, že tady ty kostýmy ještě ani nešly sehnat, takže ty šly přímo až jako vlastně z Číny. No, takže to zabralo nějaký čas. A je nějaký obří video, co by si chtěl udělat, ale zatím na to není budget? Já bych chtěl udělat jako takovou obří prostě nějakou jako challenge, kde by se zapojili i lidi, jako vlastně to dělá Mr. Beast, ale ještě nevím jako přesně s čím, nebo jak to vymyslet, ale že by mohlo být jako vlastně i navazování a bylo by toho víc dohromady. Jako. Jak dělat 30 dní v baráku, přežij a dostaneš 100 000 dolarů. Tak on dělá třeba to, jak se držíš za to Lambo, že? Nebo za to auto a kdo poslední jako dá ruku pryč, tak vyhrál, že? Jo. Tak ty něco takového asi. No, jo. No, jako v tom stylu, no. No já jsem koukal, že ty vlastně si založil i kanál ve španělštině. Mm. Že jsi tam měl, nevím, jestli to furt ještě funguje, ale že jsi tam měl nějaký videa právě ve španělštině, proč jsi rozhodl zrovna pro tenhle jazyk, že si to jako, ty jsi vlastně tam vzal svoje klasický videa, jenom jsou předabovaný. Mm. Já se rozhodl pro víc těch jazyků a naštěstí teda jakoby je jenom tenhle ten jakoby je tady veřejně známý, protože tam je nejhorší, že jakmile bych vám teď tady řekl, co všechno jakoby mám za další kanály, tak tam naskáčou lidi a přesně zničí jakoby algoritmus jako na tom... Jasně, na tom zahraničním. Takže toho máš víc takhle, jo? Jo. To nemusí říkat co. Takže ve víc jazycích, ale jenom španělštině se dostala do České republiky, že to tady o tom lidi vědí. Jo, je to tak. A tobě to zničilo algoritmus tý, jako pro to španělský publikum, nebo? No, tak ono pak ten YouTube, že je zmatený, protože to najednou ti tam naskáčou lidi z Česka a začnou to komentovat a on neví, pro koho to vlastně je cílený. No, takže od té doby ten kanál jako umřel. A jiný ti jedou? Jo, jiný mi jedou, no, některý. Fakt jo? Mm? A já ten... nemám teda moc, jako, ale zkusili jsme to a něco jde. To. A jako ne, že by mi to jel jako můj kanál, jako, ale nějakým způsobem to jede. No, tak. A tam si teda najmeš nějakého dabera, nebo přes něco, nebo přes Fiverr, nebo nevím přes co. No, jo. On ti to předabuje, takže tam máš jakoby jeden hlas, nebo víc hlasů? Mám i víc. Že jsou lidi, co mají specificky, že dabujou třeba Vítiu, někdo dabuje tebe, někdo Humiho. To je dobrý. Je to a my jsme takhle, já jsem to už říkal Kubovi, že bychom mohli udělat do budoucna naše podcasty, aby to bylo, aby ten content mohl dávat i dál, tak právě bych chtěl, aby jsme měli v angličtině nebo i ve španělštině a plus udělat titulky, že samozřejmě pod počet. Já nevím, ale španělsky. Však tě předabuje někdo. To je divný, vole, to je blbost. A není to divný. To je blbost podle a není to divný. Já už jsem to říkal předtím, kdybychom nechali předabovat ty podcasty, máme plno epizod, do té doby, než se to předabuje, tak ten člověk můžeš vydávat zase pravidelně na dalším kanálu. Můžeš mi říct, jakýho Španěla by zajímalo, že máš na podcastech český youtubery. Tak to je to stejně, jak spoustu lidí z začátku nezajímal Mr. Bisco, tam měl. To je o tom, že ty lidi na to naučíš. Naučíš na nějaké dvě hlavní postavy a může to jedno, pro ně to může být zajímavý téma. Zrovna podcasty předabovat mě přijde jako blbost teda. Že mi to přijde jako... A titulkovat podcasty mě přijde úplná hovadina. Že lidi většinou mají podcasty, že to poslouchají, ne? Že na to takhle koukají a čtou si, že jo? Tak dělá to hodně lidí. Jo? Mm-hmm. Já nevím, tady tak já na podcasty nekoukám. To teď dokázala si, jaká ta umělá inteligence vám jako na titulkovat, ani se s tím nemusíte psát. Fakt? To je pravda, no. Jo, to si... A jestli ne teď, tak za rok určitě. Za týden. Ne, myslím, že od teď za rok, že by to začali, že by se implementovala nějaká, jako takhle, za 3 roky nás stejně všechny tady sejme umělá inteligence, tak aspoň ty 2 roky by se to mohli dělat. Tak to stihneme ještě, nějakou rychlost. Máš už teďka naplánovat něco velkého, nějaký velký video? Teď jako zrovna, jako nějaký plán na nějaký video, ale jako velký video asi úplně bobví ne, teďko nevím. Takže takový ty klasiky. A čekáte, jak třeba byl ten Squid Game, takže čekáš na nějaký takovýhle podněty, které jsou z různých show, seriálu, filmu? No, tak ono to je taky těžký, protože jako dost sleduju, jako co se vlastně děje v tom zahraničí a ono jsou to taky jako určitý trendy, takže to je taky těžký, jako jo, sleduju určitě, co se děje, ale těžko jakoby něco bych předpověděl, co bude lidi zajímat, no. Jasně. Spíš jsem ten, co kouká kolem sebe a sleduje, co frčí a co sledujou všichni. A takže primárně jedeš ze zahraničí, ne z Česka.
Jako hodně, no. Jo, jo. Je tady někdo další v Česku, kdo něco takového dělá? S takovýmhle budgetem asi ne, viď? Asi ne, asi ne. Nebo nevím o nikom. Kdo by dával jako i 50 tisíc do videa třeba. Taky nevím. Já vím, že moje nejdražší video tak bylo, když jsem donatoval streamerům, tak to jsem donatoval asi 80 litrů, tak to bylo moje nejdražší video, no. Jo, ale to počítáš jenom čistě tu cash, kterou si rozdal. Nezapočítáš do toho svůj čas. Jo, tak edit, tohle zrovna nezabere za stolik času, že jo? To jo, ale reálně do toho musí započítat, třeba tak vypočítává Forbes, on vypočítává to, jak platíš ty lidi, tak je celkově ten budget, takže no, do toho si započítaný i ty, že jo? Když si děláš tu svoji práci. Zase, tak to stalo víc. Nakolik bych se ocenil. Super, hele, my tady máme teďka pro tebe připravenou challenge pálivou, což věřím, že taky dost lidí se na to třeba bude teďka chtít podívat a říkat si, jak to asi pálí Viziho. My to budeme jíst teda s tebou, takže dobrá. Máme tady naše super pálivé maso. My to nachystáme ano, a jdeme na to. Přesně. Dobrá. Tak jo, máme tady svět zvířat, Fizi, takže vyber si tady okruh, máme tady savce, ptáci, ryby, plazy, obojživelníci, bezobratlí, který zvíře a různé. Tak dáme třeba ty savce. Savce. Okay. O ježišmarja, co to je za otázku? Kolik rohů mají nosorožci? Kolik rohů mají nosorožci? Jo. Tak pozor. Jeden nebo dva? Dva až tři. Sakra, snad je to jeden. Takže za A jeden? No, je to tak. Ne, je to za B1 a některý mají dva. On má ten velký a potom má ten menší za ním. Aha. Některý mají dva, no. Některý mají dva. Dávaj si maso. Začíná to hezky. Sakra. OK, tak jdeme na to. Tak to musím celý sníst. Jo. No. A pálí to? Uvidíš. Trochu. Jak koho? Někoho to nepálí, někoho to pálí hodně. Já myslím, že mě bude asi dost, no. Mě to pálí hodně, Martina to nepálí, takže je to různý. Poslední dobu mě to pálí furt a nevím proč. No a ty to nedáváš tak na sobě vidět, že jo? Dobrý. No a zatím jo. To přijde. Neboj, to je, jako je to v pohodě, to bude lehce šimrat. Asi. Mm-hmm. Od jedničky do desítky je to smrt. Ne, v pohodě úplně. Tak pojď, co tak tam máš? Jdu na otázku. Mm-hmm. Jo, na savce. Na savce. Kolik váží největší hlodavec? Dáš mi na povědu? Nějak spatraně. Neměl z toho už, tak za A 5 kilo, za B 15 kilo, za C 50 kilo. Já jsem měl, jaký je největší a neměli jsme váhu. Hlodavec. Máš třeba králíčka, morčátko. Já přemýšlím, jestli 5 nebo 15. 50 je hovadina. Tak když je ten bobr přežraný, vole. Ty vole, tak můj pes má 24 kilo, to už si vidět, jak má bobr tak velký. To je spíš medvěd. To je medvědí bobr. Asi jsi nikdy neviděl pořádnýho bobra. Tak já bych řekl těch 5. Je to 15. Je to 15. Jo, jo, je to kapibara. Je to 50. Je to 50. Je to 50? Děláš si srandu. Na to, a já vím, že tuhle otázku jsme tady měli, ale ne, my jsme měli, jaký je největší, ale neměli jsme, kolik váží. Byla to kapibara. 50 kilo. To je hodně. Ty vole, 50? Jak je, už to trošku působí. Jo, už se to pálí. Ty vole, co má 50 už, kilo? Víc už by tě to pálit nemělo, si myslím, že to třeba najde hned. Snad ne. Tak pojď na mě, savce. Krávo má 4 nohy, děkuju, jedem dál. Jak se zahřívají makaci japonští, kteří žijí i v mrazivých oblastech? No. Počkej, makak je opice, ne? No, takže nepřetržitě se objímají, chodí se koupat do termálních jezer a zahrabávají se do sněhu nebo staví iglu. To bych fakt ne. Ježiš, já bych si dal, že se, jako takhle, nesoutěžně, jo. Aha. Že by si opice postavila iglu, to se mi zdá jako blbost, jo. Že by se zahrabávala do sněhu, čím by se jako zahřála, když se zahrabe do sněhu. Když je fakt, že si je venku minus 50 a ona se zahrabe do sněhu, tak i když počkejte s tím iglu. Termální prameny, to je blbost, podle mě, takže já dám, že se objímají. Za prvé, máš to špatně. A teď si vzpomeň, jak byly, když se bylo na koření, jak byly ty opice, co jsou v těch termálních vodách. Je z toho plno fotek, protože ty opice chodí do termálních vod. Já kecáš. Nekecám. Tohle to je můj bucket list, co bych chtěl ještě vyfotit. Aha, hustý. Oni, to vidíš, že jsou taky fotky, jak oni jsou celý mokrý, a tak už mají zmrzlý ty chlupy kolem toho potom. A jo, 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 no, pravda. To je z těch termálních pramenů. OK. Jako... No jo, opice chodí do termálu. Jako zatím jsme to nedali ani jeden. A jo, no. Kuba, to je jednoduchý téma, dáme zvířata. Jdeme druhý kolo, můžeš si vybrat. Kolik má pes nohou? 4. Jinou kategorii, jo? Mm. Tak zkusíme třeba to různé. Kterému živočichovi se lidově říká třasořitka? Pavián, konipas nebo tučňák? Jo. To je těžký. Pardon. Tak zkusím toho pavián. No, tak je to konipas. Já myslím, že dneska to bude sranda, to nás budou pálit
zadky. Zítra. Sakra. To budou pavijání zadky. Zítra budeme třeba sořítky všichni. Jo, no. No. Hele, já jsem si vzal nějaký, co pálo, ale ne tolik jako... Ne, jako nepálí jindy. Nějak moc. Dáme silnější. Jako pálí dost, ale ne tolik. Tak pojď, co tam máš? A to máme furt ze stejného pytlíku hlavně. Proč vyhledává krokodýl malého ptáčka kulíka nilského? Čistí mu zuby. On mu čistí pusu. A to jsme taky měli, ne? Ne, tohle to jsme neměli, to si pamatuju. Jo, mám tady za A. Kulík je jeho zubav. Za B. Kulík je jeho sladká tečka po obědě. Za C. Kulík od něj odhání mys. No, jednička. Ačko. Hmm. Teď dělá chytrýho, víš, on to je to ví. Tak. Tak tohle vidíš to ve všech dokumentárních filmech, tebe jak vždycky je krokodil a tam není ten ptáček, chodí ze strany na stranu. No, já vím, no. A třeba žraloci mají malý rybičky, který taky aha. Tam jako okusujou, no. Hele, to je skin. Který živočich se nazývá tyran? Tyran? Uh-huh. Je to pták, ještěr nebo brouk? Jo, aha, ono je to takhle, já myslím konkrétní. Tak pták, ještěr nebo brouk, tyran. Uh-huh. Pták. Je to pták? Dobrý, aspoň něco nemusím jíst. Tak jo, vyber si poslední téma. Poslední téma, tak dáme. Tak třeba které zvíře? Které z následujících zvířat je příkladem spořádaného zvířecího manželství a péče o potomky? Takže je to klokan, mořský koník nebo keporkak? To jo, nevím, no. Typoval bych toho klokana asi. No, tak je to mořský to koník. Ho, no. Mořský koník. Protože tam se jako ten muž... No muž. Ten sameček stará vlastně o ty děti, že on je jakoby... Chrání. To je jedinej, který plodí jako mužskej, který plodí vlastně děti. A viděl jsi, jakým stylem to dělají? On je úplně vybouknou. On úplně vyplivne a ten malý jenom... On plave? Mhm. Oni plavou tím zvláštním pohybem, že? Tím jako odkopáním toho ocásku. No, a těma no. Malýma... Těma... Jo. Plutvičkama. A on vlastně tak odrazí, on vyplivne a teď on vidí malýho, jak vyjde a začne takhle malý plavat za ním. A on jich vyplivne třeba 100 nebo 200 najednou, že? Jsou zlatí. Koníci jsou zlatí. Koníci. My jsme měli mořského koníka. Dlouho nepřežil. Vy jste měli mořského koníka. My jsme měli obrovský mořský akvárko, no. Ale on dlouho nepřežil z toho důvodu, protože on jak se dostal rychle k té potravě, do akvárka dávají z vrchu, že? Mořského. No. Nebo do jakéhokoliv. Tak ryby to všechno snědly. A on nestihl rychle, takže my jsme pak dávali samostatně, krmili, ale oni ho potom začali šikanovat, že ho zabili a snědli. Šikanovat. Snědli ty. To je připadá naše křečky. My jsme měli 4 křečky a oni proti sobě vedli válku. Přežili 2 nejsilnější, no, tak jsme je pustili do lesa. To byli džungaráci, takový ty obyčejní džungaráci, jo. No, tak když přežil souboj, tak přežil to, jo. V přírodě. No, tak už oni nás kousali, tak jsme nechtěli, že jsme byli malí. Tak pojď. No, tak pojď, které zvíře na Martina? Které zvíře? Které z následujících zvířat se dokáže ubránit lví smečce? To mě zajímá. Tuším. A je to za A sluně, za B dikobraz, za C pakůň. Já bych řekl pakůň. Já bych třeba osobně řekl dikobraz, protože já bych asi nechtěl dostat jako ono podle mě dikem. Pakůň je mlátí těma kopitama. No, je to opravdu ten dikobraz. Je to dikobraz. No jasně. Taky bys to nechtěl mít v drsce asi. Jako takhle upřímně, kdybys tady měl tyhle tři zvířata, že bys si měl vybrat sluně, dikobraze nebo pakoně, po kom bys nešel po dikobrazoj. No. Kdyby tam neměli mámu nebo tohle, tak slona bys zkusil, že jo. Pakoně taky, ale dikobraz. Ale dikobraz na tebe nabíhá, ale on na tebe nic nestřílí. Ty ostny jsou až do tebe naběhne a zabodne se. Oni vypadávají tím, že... I tak by mě to vadilo teda, jako asi bych nešel do toho. Hele, tak pojď, máme to poslední. Jo. Které zvíře kůži vylučuje sekret, který slouží jako antibiotický opalovací krém? No. Velbloud? Hroch? Prase? Hroch. Je to hroch. Jo? To je hustý. Easy. To jsem věděl samozřejmě. Tak jo, moc děkujem, že jsi dorazil. Děkujeme moc. Já moc děkuji za pozvání. Děkujeme, že to bylo v pohodě. Až nám točili asi. Ne, bylo v pohodě, točili. Na Hero Hero. Nezapomeňte hlasovat v podcastu roku, budeme moc rádi, když za nás budete hlasovat. A jako s Fizim tady přijel Vítě, tak uvidíme, jestli bude taky na Hero Hero, třeba nám pak něco poreferuje. Každopádně vy se teďka mějte krásně a ahoj. Ahoj. Čau. Ne, ale já jsem se fakt extrémně jsem se tam jako styděl, že oni nám řekli, že to bude bez diváků. Aha. Oni tam byli jako sami influenceři, jenom tam bylo třeba, já nevím, 200 influencerů. Dělá tam prostě nějakou show a já na to asi moc nejsem, že tady jsem takový introvertní a asi bych tam moc na těch tiskovkách nepředvedl, no. Žádný paník. To jako udělat video.
video, kde máte třeba tu skovku s těma klaunama a jednoho klauna tam zaplatit, že by to byl nějaký magor, ty vole, to by mohla být docela prdel. Ale stalo se nám, jakože, ne, že by nám přišli klauni, ale že jsme točili někde jako takhle v té budově a najednou tam někdo jiný a jako viděli jsme. A my jsme se fakt strašně báli, protože jsme někam šli do nějaký místnosti a tam najednou prostě zvuky a my... To je, tak to je nějaký zvíře, ne? Nebo takhle. No. Tak jsme radši jako tam nešli. Nevím, Domča se zachoval jako tak, jak se zachoval, no. Bohužel pak se to vystřihlo tenhle ten moment někde a automaticky z toho byl jakože nějaký násilník. Plno videí jsme nevydali nikdy. Jako, fakt že, jo? Nevím, třeba bych mohl říct, že za celou dobu jsme natočili třeba 30 videí, co jsme natočili a nikdy nevyšli. Tyjo, to mě pošli, to chci dělat reakci. To byly reakce typu, jakože nám jako fakt jako vyhrožoval smrtí a taky jakože fakt až to bylo fakt jako za hranou. No. Fyzi taky to, tyjo, teď mám stejku v YouTube kariéru ve svých rukách.